Ahoj a vítejte u dalšího pokračování ze hry Farming Simulator 19, 85. díl. A dneska si ukážeme, 84. nevím, no což to je jedno. Důležité je, že dneska budeme zpracovávat ten karton, který jsme si posledně vyráběli. Uplynul den, co jsem prostě stal natáčet minulou epizodu, takže jsem nahal nějaký peníze, zároveň zase něco strhli, ale podstatné je to, že máme zvířata zaopatřený, jakž tak. Doplňoval jsem močůvku, staral jsem se o vinice a dělal jsem takový ty klasické věci. Co se týče krav, tak tam hlídám hlavně směsnou krmnou, což je naprosto v pohodě. A co se týče těch koní, tak máme Bonnieho a traktoristu máme teda na 96, ale což to nám nevadí, ještě na 50, takže tady máme 100 000. To jsme si řekli, že už si prodáme, už to slibu třetí díl. Takže na to se vrhneme. To je 180 000, no a dneska budeme zpracovat ten karton zase dále, pak se tam pojedeme podívat, jak to vůbec dopadlo, kolik jsme ho tam vyrobili a tak dále a tak dále. Pak tady ještě vyřešíme pár logistických problémů spolu, ale to je zase až průběžně v díle. Teď bych začal teda těma koňma, takže se vzdáme traktoristy a Němci jsme říkali za krásných 100 000 plus, samozřejmě když bude hořet, jakože on hořet bude, protože ta úprava terénu zase a tak dále, vyjde to na velký prachy. Začal se nám a poslední dobou tady prší docela často. Tak pojďte. No a traktorista vidí, že to tu braný jako dobytek, teď na to koukám. Ale to bude asi chyba Matrix někde potvrdit, výborně. Výborně, tak odvezeme je, je to trošku smutné zase, ale zároveň přivezeme dva nové, jmenujeme to teda horem, posledně jsme je prováželi. Možná bych doobjednal prasečí krmivo, teď nebudu nic dělat, protože ty peníze teď budu potřebovat fakt hodně. Tam, já už jsem přemýšlel, kde uděláme, budeme teda pěstovat ve velkým houby, pod houby, protože na to se nám karton hodí úplně ideálně. To ty koně jak tam kmásají zase. Ja. Takže by to chtělo houbičky, ale nevěděl jsem kde, původně jsem chtěl někde u lesa, že houby v lese dává to smysl, bylo by to hezčí, ale už vím, kde zaplníme tam takový ten kopec. On tam krásně jde, oni mají hezkou tu kolizi terénu, takže jdou plejsnout celkem kamkoliv, což je úplně pecka veliká. Prší jako blázen. Tak konečně jde na úhradu to auta. A 100 000, no. No, uvidíme, kolik to dneska využijeme. Tak, přesun, potvrdit, 100 000 téměř, ale zároveň potřebujeme hned koupit, my jsme na to nezapomněli. Tak já koupím černý, doufám, že nebudu mít dva, a s těma ponožkama zase, jo, ať to máme trošku. Tak, to je 10 000, takže něco jsme vydělali, hej, jde to, naozaj, teď to necháme tady. A možná trošku ten čas hodím na pětku, ať je trošku lepší počasí. Jinak balíky všechno jsem dělal, akorát jsem to nestihl sklidit, zase už minulou katalouka, roste hrozně rychle. No jeden den jsem odehrál od poslední epizody. Dnes se pojím na ten karton, to mě zajímá nejvíc. Jinak všechny ty... to už jsem udělal tolik kartonů za tu dobu, za ten den. No tak to je bomba. My musíme vymyslet, já už to totiž mám. My musíme vymyslet, kde postavíme za první ty houby. Ty bych chtěl postavit někde. Třeba tady ještě si ty hrát s tím terénem, ještě že bude čas lidičky a vůbec já se nestíhám, opět klasika. Líbilo by se mi to ve finále tady, protože tady je tak plochý a zároveň bychom to i začali využívat. Já jsem to tady nechtěl srovnávat, protože kvůli té anténě a různým těm věcem tady by to byl možná problém. A hlavně by to bylo strašně na dlouho, že jsem neviděl. Jo a udělali se nám, no tak to je práce na timelapsík, jak vyšitá další štěpky, kterýma teda narveme, ať se nám dělá ten karton. Takže musíme posunout výrobu dál, aby nám ten karton nestál. To znamená, Tady jsem říkal, tady by se mi to jako líbilo, no, to je ideální na timelapsa, ale tak jo, no, takže já ještě prodám asi vlnu, protože on to fakt bude stát jako hodně peněz. Takhle, prasata se mi přemnožily, 149 a 150, jdeme prodat prasata, já se budu muset asi porovnout prasatu, protože nevím, jinak bych se tam dostal takhle narychlo. Navštívit, jebůh, borcí a střelcí. To je jasný, jsem šel druhou stranu. Tady je to taky ne... Ježiš, já tu mám práce. No, a tak no. Musím si s tím ještě vyhrát a udělat tady ty dekorace, ale prodám spousty prasat, protože ty prasata se mi fakt přemnožují. A já to nemám zapotřebí. Navíc teď bude každý peníz fakt dobrý. Tak, přesuneme se hned k dolejším prasatům.
Ta tráva roste teda, no přes noc, no ráno v 11 hodin jsem, ještě jsem se díval na hodiny. Jsme to sklízeli, dělal jsem balíky a zároveň tu siláž, taky jsem zaplnil, jak jsem slíbil. Všechno, jak slibuju, udělám v offline, nelením. Protože tady tak se nám to jako rapidně dochází, jo. Oni žerou to těch 100 krav. Je fakt, že na dediku jich mám víc, ale žerou hrozně. Žerou hrozně. Tak prodám ještě tamhle, kolik mám, 196 tisíc. Když mu v potaz ještě za 20 bych mohl vlnu, tak bychom to nějakým způsobem mohli dát dohromady. Počkej, tady se na to ještě podíváme. Děkuji, dobrý den, přesunout pár prasat. Taky tak nějak. Že by se žrali z kůže, ne? Tak prostě to jsou v pohodě, jak tak nějak jídlo ještě mají, 129, tak nějak všichni jsou v klidu. Hlavně krávy, ten brahman to jsem zasytil předtím, takže je to dobrý. Podíváme se, jestli nám podíváme se, jestli nám funguje. Ale asi už nefunguje, to tam bude chybět, ale to možná full. No full to není, ale chybí nám, silotuje seno, seno tu není, sláma tu je. Ale tady to je taky full, ne? OK. Jak říkám, tohle jsem taky doplňoval, takže tady by taky všechno mělo být v úklem, důvinice, to samý. Je to všechno vyřešený, abychom to nemuseli dělat teď. Tak a následně, to budu dělat teda za deště dneska, jo, OK. Tu vlnu ještě, no to je jen tak očkej, já ještě trošku posunu čas, aby se mi udělalo pár, zároveň, aby se mi teda zasvětlil ten den trošku, ať ty mraky se takhle rozeženou, tak. Aspoň do těch 7 ráno. No to bude hned hezčí. Tak, to mi bohatě stačí. Já naberu pár vlny, prodáme ji. A začneme stavět mushroomsky. Postavím si minimálně dvoje a budeme muset potřebovat na tom to nejhorší nějaký auto, aby jsme to odvážili. Já jsem si tam chtěl přidat nějaký módíček na něco hezkého na palety. A zase nevím, co hezky odváží palety, no návěs. Musíme to prostě budovat do návěsu, a vzhledem k tomu, že tady je to takový v menším měřítku. Tak buď si pořídím dodávku, co jsem si tam stáhl. Otázka je, jestli to do ní půjde všechno. No, to jsou všechno věci, které nemám zase úplně vyzkoušený. Nicméně. Uvidíme, aspoň tu má nějaká švanta. Pardon. Co tady za to taky něco bude přeci jenom. Ta vlna je v pohodě v tomhle tom. No a oni hlavně ty skleníky furt pracujou, jako poháním čas, tak 220 tisíc jako. Myslím, že stojí 60 původně, ale když budu počítat, že tam budu upravovat terén za takových 30, tak možná se na těch 90, 180 tisíc, no to možná. Já nevím, třeba tak 300, tak mám půjčku ještě při rezervu, abych to tady nehonil na video, já si pak když tak doplatím v offline, to je v pohodě. Ale ono to možná bude dražší, než se zdá. Tak já to nenarvu v rámci videa, ale jak říkám, každý peníz bude fakt teď dobrý, tak bych ji tady nerad nechal ležet, ještě teda tady tu jednu aspoň. No zase jsem si tam takhle zkousnul blbě, takže si tady snubu půl hodiny hrát a je to jasný, jo to stačí, to je, to nějaký peníz dá, s prázdnou nejedu. S prázdnou rozhodně nejedem. Musím to chcípnout, ale nevá. Kurtnem to. Mohl jsem skočit zrovna do té Valtry, ale jo, směsnou ne. Čísíbíčko, tady to je taky připravený, manitu, mrva, konici, dáme si dojít fára, mám nový traktor, přece nebudu chodit pěšky. Tohle prodám a vrhnu se na stavbu těch chup, ale říkám, to vám asi budu muset hodit z timelapsu. Protože ta cena bude na ozaj velice drahá, bych řekl. No a jo, a štěpky, musím prostě, teď už je potřebujeme, zpracováváme, tak už musím, ať to frčí. Hádera. Nemusím zalejvat aspoň, bomba. Tady bych je chtěl, no, na té druhé straně. Za prvý kvůli mrvě zase, protože budu potřebovat mrvu. A já to nechci dávat někde daleko. Mrva musí být prostě tady všude průběžně k dispozici.
Tady to ještě nemám koupený, tenhle pozemek, ale tady to samozřejmě budeme upravovat taky, ale tady by se mi spíš líbilo, já budu potřebovat ještě ten vepřín, no. Koupím nějaký co nejlevnější, ale abych mohl odkládat ty prasata. Protože s prasatama ještě budou taky velké plány, ale to bude v díle někdy až za 5-6 dílů, to ještě uvidím, jak se k tomu zase prohrabu. A zároveň mám takový plán, buď teda výrobky budu svážet někam do nějaký zóny, kde budeme následně překládat třeba na nějaký kamion a prodávat je budeme jezdit do města. A nebo si prodejnu rovnou postavím u farmy. To bych... Dobře já ne. Dobrý den, nechce někdo vlnu. Pěkně jsem se zasnil na svou farmu a já jsem se potřeba podívat tady na frantu, jestli je doma, že bych si půjčil never na večer, něco jsem chtěl udělat. Dobrý nic, tak to já to otočím. No otočím, to je silný slovo. Jsem chtěl do týne, do pavlnárny. Jo, jestli by bylo lepší, nebo jestli mám teda si udělat město, nebo rovnou nějaký prodejní stanice tady. A nebo tady udělat jenom fakt překladiště a svážet to semhle všechno, jak je to pole někde. A odsaď pak nějaký knávěs koupit velký nebo stáhnout nějaký mod eventuálně a to mi ještě napište, to by bylo dobré. Bych se podle vás zařídil, když tak pojmenuji ty koně, ještě jak jste mi tam psali v minulém podíle, hned nezapomenu na to, nebo zapomínám na to, traktorista se taky dočkal až asi o 5 dílů později, než psal, ale nebojte se, myslím na to, musíme to vždycky nějak. No je to. Tak, 245 tisíc, no. Ne, že by to bylo nějak moc. Já ještě než tam teda hodím toho timelapsa. Já se musím teda podívat zároveň, jak říkám. Já přemýšlel, že bychom si pořídili tohle, on 78 tisíc. Fíha. Přeprava, no. Jako tam dáš, víc, dvě palety, asi teda předpokládám, ale... No! A bylo by to jako fajn, no, ten van, jako na ty menší palety, protože pak už mám jednu možnost poslední v podstatě. A to by bylo, když se podíváme na nějaký ty vlečky, tak sledujte. Tady jako na palety jsem se snažil stáhnout něco. Mám i ten Global Company, ale to je prostě na prd. Buď třeba něco takovýhleho. Ne, to je furt jenom... Ono, jo, to stejno, to je blbý, s tímhle určitě ne, ale pak ještě tu mám. Taky ne. Co by to bylo? Kolečky s dopravníkem Universal. Track packy taky ne. Co mám tady, já to jen tak prolistuju vždycky. Jsou taky se tam objeví novinky, to je v různé. Já jsem si jako nějaký, o, taky mám tady nějaký ten Global Company, ale to je všechno velký, to bych koupil potom naozaj. Teď já bych spíš potřeboval počkat, nebylo to nakládání nakonec ve finále, ne, balíková technologie, bez tak určitě. Oni to do toho vždycky zanášej. No, to říkám. Jako z tohohle by se to dalo už něco použít. Dokud tady jsou ty Eurotunely! No to teda, no něco v tomhle v tom smyslu. Kaž. Značka jako Lizard, Nokian, což to nechám Lizard Design. No. Přesně, co jenom takovýhleho na ty palety, že bych to vždycky převez. Tak, sice zrezlý takový, no, děravý, ale registračku můžu mít. Ale to by asi šlo. To bych řekl docela rozumný. Mně by se líbil teda ten van, tím bych to zkusil. To vypadá jako elegantně, no to se unakládám, že jo. A je to taky jako není špatně. Pěkně za mana.
Táč nekoupím, no táč. Tatra to taky veme, ale... Kolik to stojí? 10 tisíc, fíha. Takhle, zkusíme si pronajmout tu dodávku. Já uvidím, jak to do ní půjde, protože mi se líbí, že s tou dodávkou by to bylo prostě fajn. Tak já jenom pronajmu, protože to je za 4 tisíce hry. Vyzvedeme si v obchodě, rovnou si ji vyzkoušíme. No jo, už to vidím, hele, a to je, no to je právě ono, přesně takhle jsem si to myslel, to dáme. Ale to je dobrá dodávka, ještě i z druhé strany a zadní dveře. Zadní dveře se... Tak to je takhle. Pravím je tohle, jasný. Rozložit, to bude zadní, jasný. No tak to je pecka. No tak si asi nechám. Takže tímhle, až zavři to. Zavři to, tímhle s tím bychom to totiž krásně, ale úplně krásně. Lidičky moji zlatí, úplně krásně mohli nakládat. Počkej, to si vyzkouším. To si vyzkouším, protože jestli to bude pohodlně, ona je rychlá, na těch pár palet. Přece ona se do budoucna bude hodit, no. Vždycky, když něco takhle budeme potřebovat na rychlo převíst. Dodávka asi, hele, úplně ideální, člověče. Zakládáme houby, houby SRO, houby od neřáda. Dejte si houby, budeme mít všechny, satany, lesohlávky, muchomůrky, všechny, všechny. Nebo asi bedle jedlá, tak počkej. Pane, kudy se dostanu do té industriální zóny? No, rovně a zase jdeme doprava takovou tou uličkou. Počkej, zase jdeme doprava, to myslel touhle? Ne, kecám tamhle. A i tu cestu ještě jaký upravit, říkám to furt, ale... Nelením, nelením. Tak, počkej, tady to je, ano, ano. Bez problému, hele, bez problému. Tak počkej, jak to vyzkoušíme. Pravím. Zatáhni ručku. Říkám, jestli to bude nějak... O, ono to asi nepůjde, čověči, hele. To víš, to je jasný, to nepůjde. Já jen teda nechci jako být to, ale... to je ale strašná škoda, protože... To jsem si přál. A bylo by to naozaj elegantní. No nic, tak máme variantu číslo dvě, že tam teda dojedu s tou Tatrou. Třeba teda vrátíme. Což je strašná škoda, ale to se fakt nedá nic dělat. Bohužel. Tak, já si podívám na ty mašrumsky. To teda necháme. To je zase v barákách. To jsou hned tady, tady jsou mašrůmsky. Já jsem je chtěl hodit semhle někam. Tady by se mi líbily fakt jako dobře a oni tam prostě jdou. Takže by byli jako nad tím, tam je ten plot takhle. Ale zároveň, když bych je dal, aby byly i takhle vysoko, no. Takže teď začne ta hra teprve. Byl dobrý tady. Tak já jsem si pronajmul tady ten, no on to není asi autoload, on to teda nevyloží sám, postavil jsem je, tak nějak stály teda víc než 60 tisíc je psáno a dal jsem teda, no úplně jsem sedli nádherně, jsem sedli nádherně, tam až to zamaluju, tak tady je to úplně bomba. To jsou naše houby, sem patří mrva, co
samozřejmě dodáme. Sem patří voda a sem patří co? Tady patří ty kartony. Sem musím, no ale sem teda couknout, to bude docela jít do teda. Ha, to jsem možná mohl otočit, no to je jedno, každopádně odkaz na mašrumsky a na tady tu výrobnu těch hub budete mít dole v popisu. Druhou jsem si postavil tamhle, jak činí ten barák, to tam se to taky dobře. Ještě mi zbylo 50 tisíc, což je dobře, ale budu muset úpravu terénu nějak nahodit. Jo, tady je to jak by smet. Takže výstupy je šrum, čili houby a potřebujeme karton, water a manure. Trošku najít lépe, ale tak hej, ještěrka by to měla zvládnout. Ještě by bylo ideální nebýt slepý. Přesně. Missing prázdný karton. Jak jsme nezkontrolovali ani vstupy, kolik kartonů ještě máme a kolik nám ho zbývá. Tak jde to kurtnout. Jde to kurtnout, povíš. Karton se poveze, karton se veze. Tak, palety mám, podívám se ještě, kolik je tady ještě výstupů, ne to napsané tady, tady je 130, takže štěpky nám chybí, ajajaj, štěpky nám chybí a nafty je tu dost, štěpky. No, na to vyřešíme to pole, takže máme to naložené, já teda stejně předpokládám, že budu muset ho znovu použít a vyložit, tam jsem měl problém akorát s tou jednou, takže krásně to nemohu věct. Náš první kartón, co má cestu kartóne. Tak první karton a už mohl být po něm. Já nevím, jestli si to veme sám, já zkusím teda radši nejdřív tu spodní, protože to bude 100% lehčej, než ta dnešce. Tak, jsem tady na veničky. Ale jde to, ha? Ale to je bomba. Na, to je pecka, takže sám si to takhle všechno veme. No, tak to je úplně bomba. Tak, tím pádem tady máme teda spoustu kartonů. Takže na spoustu hub. Nevím úplně přesně, počkej, podívám se, píše to tu takhle. Kolik? Ne, kolik je maximální kapacita, to nevadí. Takže no, to teda budu muset asi přitlačit, koukám, či tady to kolečko. Ale dobrý, takže to funguje, to je první radost, co jsem potřeba vyzjistit, že to nebudu muset vykládat. Čili to opravdu stačí jenom naložit. Což je maximálně v perfektu. Takže štěpky, takže tohle já tam vrátím, to si ještě necháme na naložení.
Nevím, postupně to budeme zase samozřejmě vychytávat, teď je to všechno jenom, abychom si ukázali jak, proč a co. To je důležité. Tady jsem ještě bojoval s tím jedním kartonem, no potřebujeme zrychlit výrobu, no takže štěpky musí jít neustále. Dobrý, tady se člověk vytočí, jo, je to fajn, je to fajn. Tak a potřebuju mrvu tam hodit. No to jsem zvědavej. Musíme pak taky někde uskladňovat naše výrobky, jak ještě nevím úplně přesně, jak to nebudeme řešit, ale to je za pochodu, to jsou příjemné starosti a to je v klidu. Tak hoďme tam mrvu a vodu ještě, na to máme zase mana ze zora, nebo vezmeme to John Deerem, nebudeme se s tím mazat. Samozřejmě upravovat terén a tak dále, ale všechno si musím. Já chci první naše produkty dneska. Ale jak tam naskočili hned? Lol. Tady to vyhodíme třeba do vinic, nebudeme plýtovat samozřejmě. Určitě ne. Tak, nádhera. Krásně, krásně, krásně. Ty penízky tady, ty penízky se tady budou jenom hemžit, tak teď tam ještě do té prostřední, to je taková prázdná. Tam by se to mohlo vyjít na celý. No tady, jak je to mírně do kopečka, tak je to trošku problém tady stavit něco rovného, ale dá se, dá se. Tak, nádhera, nádhera. Vinice budou fungovat, manitu a zaparkujeme, ať tady to máme bordel. Poslední věc, co ještě potřebujeme, je man. No a prvního výboru na světě, musíme tady ještě nahoru, no tak já. Ještě jak to neznám, tak nevím přesně poměr, jak stíhá ta karton factory a takže to znamená, že dvě houby na jednu karton factory koukám asi až. My potřebujeme asi možná těch karton factory ve větším potom to dělat, že jo, třeba to jaký, nebo možná špatný, uvidíme, no, budeme s tím pracovat. Já to vidím na tu industriální zónu tam vedle u toho pole, že tam by byla nějaká potom masová výroba. No, teď to nechám ještě. Vememe, jo, ty koně, jo, tak to já vemu John Deerem. Ten je blíž. Natankujeme ho u studny. Takže John Deere bude mít na starosti víceméně asi i houby. Ale pak se můžou dát krásně, no jo jo, na ten malej. Nevysekej se tady, prosím tě, hlavně. Všude v těch vinicích je mrva, to mě baví, že tam všude mrva. Tak, coubni si tam hezky. No, tady to si pak nechám na úpravu a tady teda musíme ty štěpky, no tak já už si na ně pomalu vrhnu. Přestěhuju tam do Ičfára. Že v offlineu mě čeká tady spousta, ale do Ičfára říkám. Že v offu mě teda čeká spousty práce. Musím udělat balíky na štěpku, aby nám mohl jít Cartoon Factory. No a hlavně jsem zvědavý, jak bude produkovat zase rychle ta mašrumska. No a dále si pak ukážeme, co s tím, to zase potom všechno průběžně v dalších dílech, no. Pak se vrhneme taky na med, mám tam připravený jako spoustu věcí, no, ale musíme postupně, nesmíme to tady všechno přeházet, musím si to postupně upravovat, aby to tu nebylo všechno halabala. Houby se umístily nakonec dobře, spokojenost. Ještě by nemuselo pršet, ten déšť mi jako docela vadí, no, ale hej. No, zase jsem to dal velice, velice lajdácky. Musím si pořídit nějaký ty palety, něco, co se mi bude pohodlně nakládat. Tak já teď nechci úplně hnát čas, to si ukážeme zase příště ty výsledek, stejně jako s těma kartunama. Ale jenom určitě tam chci dát tu vodu, to jsem čekal přesně, jsem se nekoukal teď.
on to takhle reaguje, tak to pecka. Tak si líbí, jak to i zaznamenává, ne? To je fakt hezký, že to prostě zaznamenává, kolik tam toho je. Tak a tady by měly být za chvíli naše první. Cože budeme mít? Co budeme mít vůbec? Oh, lala. To je hubastý ráj. To je hubastý, vyložený hubastý ráj. Tak, kolik je tam vody? No max to asi nebude, ale to mi je víceméně jedno. Žendýra zaparkujeme. Počkáme na naše první výdobytky. Tak jsem zvědavej. No, tímto se s váma rozloučím. Postupně to tady asi budeme zkrášťovat. Příští díl si ukážeme asi... No uvidíme, no teď je co, ale asi bude nějaká údržba zase a trošku úprava, protože ty peníze musím tak nějak zase vydělat, teď bych se chystal na nějaký ten větší zase 100, 200, 300, 400 tisíc, ať tam můžu upravit to pole. Ty štěpky, takže já mám práci, já vím, co budu dělat, skočím do dojčvára a hned jdu na ně, nevím, jestli můžu štěpkovat, když prší, ale to si myslím, že by asi nemělo mít na to žádný vliv. Až. Ty štěpky, to je špatný, potřebuji mít štěpek. No, já jsem dojedu s Tatrou. Protože jak říkám, štěpek mám fakt vela. A nemá smysl čekat. Každopádně tady to ukončím. Díky za váš čas. Budu rád, když podpoříte tuhle epizodu palcem. Když máte odběr, dejte odběr. Odkaz na huby máte v popisu. A já se budu těším dalšího dílu. Mějte se fajn, užívejte a čau.